Elegantně sundával svíci. No jo, pěkně nám to Kuba... Kubo, pojď. Poslední dílka. Ten bágl si mohl zapnout dole, no. Ty moje zaber tam trochu panorama, ať má Kleboň radost. Ale já nejsem panorama, jo? Ty jsi proti sluníčku. To je dobře. Něco pro Kleboně. No tak nějaký popis aspoň, ne? Co vidíme? Tamhle Monte Rosa, Matterhorn, skoro. Monte Rosa je vidět jenom na večer. To je fakt. Vrátíme se k našemu lesci. Stále stojí na stejném místě. Stále má rozepnutý batoh. Dáme detail do teplého batohu. Jo. Mlátí ho do hlavy. Něco mu vypadne, něco tam má na vypadnutí. Co máte, kluci, bílýho? Bílej je nápis The North Face. Skrytá reklama, to neposlouchejte. Tímto bych chtěl poděkovat firmě The North Face za propůjčení skvělého horolezeckého batohu, který má roztrhlý dno a je úplně na hovno. Jakube, máš kopr? Cože? Máš kopr? Kopr? Že bychom si dali mamuta s koprovou omáčkou. Co máš na helmě? Nemám. Tak se podívej dolů a budeš ho mít dost. No, pak můžeš mít ještě kopr, je kurevský odpor k práci. Už máš kopr? A jsem na špagát. Ještě jsme nenafotili pažoutka. Pažoutek. Ahoj Jani, zdravím domů. Pozdrav pažoutkou. Já nezdravím nikoho. Já zdravím všechny. Tom pozdravil